Vysočáci, já jsem Sean Wall z Wolf Academy a dnes vám předvedu, jak skrotit sněžní brusle Sledox. Je to smutný, ale pro spoustu z vás tohle video bude zbytečný, jelikož jízda na Sledox je opravdu intuitivní a jednoduchá. To všem dohraje do karet všem, kdo ještě nemají zkušenosti se zimníma sportama. Jízda na Sledox je opravdu jednodušší než na lyžích nebo na prkně, tudíž se na tom i rychleji naučíte. Tohle video bude vhodný i pro všechny, kdo kvůli chybám v technice trpí třeba po chvíli ježdění bolesti má holeně nebo třeba lejtka. Takže jdeme na to! Začneme u správně dotažený boty, jelikož dobře dotažený přesky jsou základ. Častá chyba bývá hnedka tady u jazyku, kdy správná pozice není přes tenhle ten bílej kloub, ale pod něj, jo. Já začínám tím vrchním strepem, jelikož mi to potom pomáhá ke stažení přesek. Takže zatáhnu strep, potom je mnohem jednodušší dotáhnout správně přesky. Prostě easy, jdeme na svah. Do kopečka vyběhneme klasickým stromečkem, po hranách. Případně zapichuju špičky do sněhu. To je snad ještě víc easy, než si zapnul boty. Základní postoj na sledox vychází ze správného dřepu, s tím, že vaše váha jde mírně dopad. Jelikož když se postavíte víc do špiček, tak okamžitě se drháte. Nicméně není se čeho bát, jelikož nemáte žádný lopaty, tak to krásně v pohodě odběhnete. Zatáčce mám horní nohu mírně předsunutou a jedu po hranách. Jo? Je důležitý mít kontakt v celý hraně a nezvedat špičky, jelikož z toho vás budou za chvíli bolet holeně. Při vjezdu do hlubokého sněhu musíte jít podstatně dopad, abyste neudělali frontflip. V případě dlouhých sjezdů v měkkém sněhu je dobrý co nejvíc času strávit na hranách, jelikož v případě, že potáhnete špičky moc nahoru, budou vás hodně bolet nohy. Nemějte respekt, hrana dokáže rozříznout i větší měkkou boule. Jezdí to žuvý mále, jak se kdo zastavit! Easy, prostě zatlačím dopad, jdu do zádu vahou a stojím. Přežili jsme a zastavili jsme, ale jak jste sami viděli, úplně profesionálně to nevypadalo, protože profíci používají hokejovou brzdu. Takže jezdí tu šumíme a brzdit už taky. Pokud si chcete naučit to opravdu komfortně, budu se na vás těšit v kurzu Wolf Academy, odkaz najdete pod videem a možná se naučíme trošku něco složitějšího.